Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, všechny milovníky zvířat, lovci, další epizody ze série The Hunter Call of the Wild na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za vaše komentáře. Jsem rád, že furt stále sledujete. No a samozřejmě, protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. To je důležitý, takže ještě jednou díky, že jste si našli cestu opět tady na tento kanál a pojďme se podívat, co dneska budeme dělat. Dneska se zase pustíme do mapy Silver Reach Peaks, zase si uděláme takový to, řekněme, domácí lovení, trošku si polovíme, no a uvidíme, co se mně podaří nebo nepodaří ulovit. Takže začali jsme tady pár takovejma, řekněme, rychlejšíma ulovkama, který se tady prostě myhli jen na takovýto rozstřílení. No a potom samozřejmě se pustíme. Chtěl bych zkusit ty medvědy, tak jak jsme dělali minule. Někdo jste mě psal pod minulým videem, že by tam měly být nějaký lepší kousky, tak se půjdeme podívat k tomu osamělému jezeru, jestli tam něco chytneme nebo nechytneme. A chtěl bych dneska hodně těch medvědů nalovit, takže uvidíme, jak se mě povede nebo nepovede. Tady si pojďme vyzvednout toho jelence ušatýho, který teda nádherně zhasl v ohni. Škoda, že to nebyl zlaťák. 214,70, ale měl to do kousek ke zlaté, čověče. No ale vypadá moc pěkně. Tady máme... Pojďme tady vyzvednout ještě ty dva vidlorohy, co jsme střelili. Takže jedna, doufám, bude, jeden bude samec. Zlaťák, to by měl být tady tento, jasný, 85,10. Dobrý zlaťák, čověče, dobrý zlaťák, jo. Hele, pěkný, moc pěkný, takže tebe berem. A ještě tady někde bude ta samice, kterou jsem teda střelil asi na dvakrát, ta mě trošku jako unikala mezi prsty, ale někde tady 100% musí být. Tady je na ní stopa, takže stopu mám a teďka jenom musím tu stopu udržet. Hele, tady se mě pletou, mám pocit, že dvě stopy do sebe, jo. Jednoznačně a tady teda leží ta samice, hele, na kolikrát jsem mu dával, na dvakrát, no. Nedal jsem ani jednou ty důležitý orgány, no, nedá se nic dělat, máš štěstí, holka, máš štěstí, a to kápla na takovýho lovce. Hele, Beďa, já jsem říkal, že dneska budeme lovit ty medvědy, že? A jednoho tady už máme, tyjo. Tak co? Jak seš na tom, kamaráde? Já počítám, že jsem tě... Co tady je? Hele, ten tam spadl. Tady máme vidloroha. Neutíkej mě. Neutíkej, kámo. Hele, tak toto není dobrý, ten vidloroh. Ten teda jako čarta starýho... Počkej tam, ne? Co tady je? Už jsem se lekl, že tam je další vidláč. Ten mě páchl. Asi páchl, ale... Chcel jsem říct, že mě pláchl. Ne mezi prsty teda, ale mezi stromy, jo, vyloženě, a to doslova. Ale přitom tady byl, a to by byl taky nádherný zlaťáček. Pojďme se podívat, tady někdy bývají tady na tom horizontku. Taky nic, to jsem teda jako blázen. Tady je. U toho jidloraha je blbý, že já ho nemám jak nalákat, že jo, on je teda nervózní, no, to je nějaký nerváček. Vidloroh nerváček. Tak. Potřebuju, aby se mě sklidnil tep, to se mě sklidnil. Tak, ještě mu chvíli dám. Jo. 25. Tak pojď, kámo, 0 a ten spadne. Tak jo, pojďme to vyzvednout, začneme tím medvědem, pak si vezmeme toho vidloroha. Hele, jde to jak po drátkách a to jsme tady na jedné mítině, jo. Toto samozřejmě byla samice trojka, tak aspoň stříbrňák by to mohl být, jo. Pěkný stříbrňák, jo. Pro začátek máme prvního medvěda, tak aspoň 10 bych ji ulovil. Ale tím medvědí se docela, nebo, hele, s těma medvědama je to těžký. Já vím přesně místa, kam bychom na ně mohli jít. Jo, stříbrňák, tak jak jsem řekl, hele, a dobře trefený, na mě jako dobře trefený. 15, 10,
beru. To jako ne, že by byl v 15-10 střelený, ale ta jeho hodnota, že jo, byla 15-10. Takže jsem vyrobil slušnej tláček, jako v tlakáči. Tady leží, ale s tím vidlohrem si teda nejsem moc jistý, že jsem ho dobře trefil, takže uvidíme. No, to jsou zvědavej. Ale... No, jasně, já jsem ho trefil špatně, no. Jinak by to byl pěkný zlaťák, 84,90. Hele, škoda toho. No co už, nedá se nic dělat. Tady už se nám medvědi pěkně scházijou, akorát ne teda ty šarže, co bychom chtěli. Dvojka triviální, tady nám běží někde trojka. Je teďka někde schovaná. No a tady máme na pastvě, když to tak, nebo ona vlastně pije, tak další trojku, jo. A tady je ta další trojka. Trojka. Dvojka, no ale kde jsou ty sedmičky, jako? Her nice. Tady máme nějaký ty. Hele, tady kolem mě běželi určitě medvědi. Richtig. No, nedá se nic dělat, tak hold. Budeme muset začít tady s těma to, jo. Hele, nádherný místo na medvědi. Na Silvery Peaks je tady u toho dinosauřího kopce. Jo, jsme tady 16-15, oni mají od 15-30 do 20-30 tady mají pití. Jako, není tady... Tady jsou všude ti krocani, dobrý, to jako beru. Není tady někde ještě medvěd? Nevidím. Ale to nevadí, hele, to nevadí. I tady toto je docela fajn, no. Jako minimálně je vidět, že tady jsou. Hele, zkusíme to ještě trošku obejít. Možná když změníme úhel, tak to uvidíme všechno v jiných souvislostech, z jiného pohledu. To samozřejmě třeba trošičku pomůže. Odkud on? Kde je ten, co tady na mě furt takhle jako bručí? Hele, tady nevidím žádnýho, tady jde další krocán. Tito jsou naprosto v klidu, kluci. Tady si musím hlídat i tu levou stranu, aby mě tady nepřišli nějací další. Ne, dobré. Hele, dívej se, já se nebudu s tím nějakým způsobem rozpakovat. Hele, změnil jsem pozici a furt stejný, žádný nový medvědi. Tady je teďka někdo. Počkej, stůj. To je šestka, kamaráde. Tak, pojď. To je šestkovej medvěd. No, to je ono, na tebe tady čekám, holka. Tak, kde seš? Osmičkou tě přivolám. Tak co? Nezabere? Hele, ten mě teda pláchl jako vyloženě mezi prsty. A nedá se nic dělat, jako já jsem věděl, že tady jsou. Hele, tady máme dalšího. No nekecej! Tak dívej se, kdo nám sem přišel. No ale to se vyplatilo to čekání, hochu. No dívej se, tak já, že tady jsou sušinky a buh ho, tady je medvěd všech medvědů. No, kámo. Tak ty seš nervózní, to je blbý. Nástřel máme dobrý. Teď bych potřeboval, aby se zastavil.
Ne. A hnedka jak se zastaví, tak do něho. Tak. 50. 25. 0. Tak to máme jednoho. Tady nám ti to utíkají. Tak co? 25, 0. No tak nekecej, tak tady teda vážení jde hodně do tujího. Tady teda to jde hodně do tujího. Pojďme se na to podívat, to jsem jako nečekal, že to bude až takhle zajímavý. Jo, ale pojďme na to. Pojďme na to, já doufám, že tady tento bude dobře trefený a devítka legendární to tady leží. Tady leží, tak úplně jsou napnutej. Radši si ho vyfotím, kdyby náhodou fakt to byl on. I když teda ty s ním moc zrovna pěkně nepadl. No, i když toto je, toto by mohlo být pěkný. Ještě bych si mohl lehnout, jo, tak teďka je to hezký, kamaráde. Tak, a pojďme na to. 23:10. No nekecej, to mě teda uniklo. Ty bláho, no tak to je škoda, věčná škoda. No, her nice. No, co se dá už dělat, no? Co se dá už dělat? Devítka legendární, ty brďo. To jsem ho teda netrefil. Sakra práca, no tak to je teda věčná škoda. To je věčná škoda. Nedá se nic dělat, čověče. Tady máme dalšího, to je dvojka triviální. No, hele, tak to teda je, to je teda smůla smůlovatá, her, nice. No, nedá se nic dělat. Tak, běží další medvěd. Já myslím si, že ty bys mohl padnout, ne? Jak seš na tom, kamaráde? Tady směl. 25, no jasný. Hele, dobrý, no tak teda tento jako, já jsem říkal, že tady bude plno medvědů, jo? Toto byla samice, trojka, akorát, že se mi zase špatně trefil. No tak dneska prostě nemám na to vůbec štěstí, teda. Vůbec ale. No, co se dá už dělat? Jsem se lekl, že tady je další. Ještě tady mám jednoho v křoví a změníme místo teda. Tak, kde on je? Tady někde mě padla ta samice, ještě jedna. Jo, tady je, už ji vidím. Tady vzadu. Tady vzadu, no. A taky jsem ju teda, čověče, taky jo, taky jsem je. Všechny ty medvědy jsem teda blbě nastřílel, no, to se nedá nic dělat. Každopádně změníme místo a přesuneme se semka, protože tam by taky mohly být medvědi. Sice už tam teda nebude ta devítka legendární, toho už máme za sebou. Ještě tak blbě trefenýho, no co už. Ale pojďme se podívat na další medvědy. No, jsou tady. Pětka střední. Jo, vlastně tady taky ne, není. A tady ještě jeden skovaná. Jednička, pětka. No, nacházíme se vlastně v této části mapy. Tady je takový malý jezírko a tady těch medvědí. Hele, on to se tomu dokonce jmenuje medvědí kotlina. Jo, a tady teda těch medvědů je taky vždycky strašně moc. Jo, a tady je další, hele.
Dvojka triviální. Tady je další, trojka. Tyjo, těch medvědů tady je, já vám říkám, to je... Pojďme se na to podívat, jen tak mimochodem, jo? Jeden, druhý, třetí. Jo, tady budou vpravo, tady je čtvrtý. Tady jsou schovaní potom ještě vpravo. Posuneme se, vybereme si toho nejlepšího a toho si pak trefíme. Tak. Ještě se trošku... Vítra nám jde dobře, to je fajn. Klesnem si pěkně dolů. Zatím teda nejlepší byly ty pětky, co jsme tam viděli. Jeden, dva... Tady ještě jeden schovaný. Tři, čtyři... Pět... No... Zatím ty pětky jako nejlepší. Co je toto? Hele, taky pětka. Dívej se, kolik je tady těch medvědů, no. Ještě tady je další, to je trojka. No, tak se ještě víc posunu tady vlevo. Nevypadá to, že by tady byl nějaký šestkový nebo sedmičkový, protože ty pětky ty nebudou jako určitě zlaťáci, jo. Hele, tady ještě šestka, jo, nakonec tady je šestka. A dívej, kolik je medvědů. Jeden, to je takový medvídek tady toto, jo. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osm medvědů. Co tady máme, jo? Hele, to je slušný. No a my chceme tady tohoto samozřejmě. Tak, hlavně nespadnout dolů. Tak, vytáhneme toho našeho Canning Magnum, přebijeme. 150 metrů tam máme daný, takhle zepředu se to bude dobře trefovat. Tak, který to byl? Tento. Samec. Ten se mě tam dokonce postavil. Nekecej. Ještě se jednou postav. Tohoto nevím už, jak jsem dál. Tak, jak to tam vypadá? Tam jsou... Hele, tady je další, tyjo, ten jako asi... Ten je asi mimo misu tady tento, bych se tak tipl. Jeden. Tady. No máte štěstí, hoši, že mě došly náboje. Ale myslím si, že tlak jsem tady za tu chvíli... Tady nebyl žádný ten tlak, jo? A myslím si, že... Myslím si, že tlak je tady slušný. Tak. No, to už oni všichni odběhli. Tak pojďme... Hele, tady ještě další, no nekecej. Tak pojď. Jedničku, ne? Dvojku. Tak, ještě jednou Canninga. A tento byl takovej blondáček, takže... Tam ten už padl. Jasný. Hele, tady se mě to daří a když jsem tam měl trefit toho diamanta, tak nic, čověče. Tak co? Tento taky spadne, protože měl 25. Hele, dobrý. Na takovým kousku. A tady máme dalšího, to už je jedničkovej, tak jen tak... Jen tak pro sichr. Jen tak pro sichr. No, dívej se, už spadl. Jeden. Takže tady nám leží jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, tady za horizontem šestý. Nádherný flek. Ještě jednou si to pojďme ukázat. Medvědí kotlina. A tady to u toho jezírka, já jsem tady byl 17.05 a medvědů, že nevím, který ho střílet dřív. Tady byl ten dinosaurí kopec, kde mě utekl teda ten diamanťák, to mě bude ještě dlouho mrzet. Ale co už, jo? Hele, co už s ním nadělám? Zase jsem rád, že jsem vám tady mohl ukázat tady tento flíček, toto je můj oblíbený. Hele, ne, vždycky tady ti medvědi jsou, jo? Ale mám pocit, že už to je druhý video, který jsem natočil, kdy tady opravdu bylo prostě mraky těch medvědů.
Takže je potřeba, já tady mám stan pěkně daný. Vždycky si sem zandu v ten čas, jo. Hlavně tady je důležitý mít ten čas, ne, že od tady té chaty sem poběžíš, pak zjistíš, že tady nejsou, jdeš jinam. Já tady mám stan, přijdu sem, okouknu to, jsou tady, nejsou tady, když tady nejsou, jdu jinam, že jo. A můžu se vrátit třeba za hodinku nebo za půl a třeba tady nějací budou nebo nebudou. Tak, takže pojďme je vyzvednout. Hele, ti tady ležijou, tyjo, jak? Tyjo, to je takovej medvědí hřbitov. Já bych to mohl přejmenovat z medvědího kopce na medvědí hřbitov. To jsem ani nečekal, že jich tolik jako dokážu teda střelit, jo. A dívej se, jak oni spanikařili, jo. Ale je ten jeden šestkovej, aspoň že tam je, jo, aspoň jeden zlaťák, jo. To byly všechno takový sušinky, ty pětky to budou stříbrňáky. Hele, pojďme na to, jo. Takže, toto je první. Samec, pětkovej, jak jsem říkal, pětka to jsou stříbrňáci. Ten se mě tam postavil, takže to je první. Tak, já se tady rozlížím, kde tady ještě jsou nějaký další, jo. Takže tady letí, tady, jo, tady, hele, tady je. Takže toto je druhý. Taky, hele, to je trojka, jo, a dobře trefená. Hele, na to, že to bylo za běhu, stoprocentně, jo. Tak dobrý, druhej. Hele, toto byla samice jednička, třetí. Samec šestka. Hele, tak toto byla ta šestka samec. A nakonec teda samec nebyl zlaťák, ale vokousíček, jo. Takže toto je čtvrtý. Pětka, jasný, to je stříbrňák. A mám pocit, že už byl šestý, ať teď nekecám. Tady ten blondák. To by měl být sedmý. Já doufám, že to správně počítám. A to by mohl být, hele, 18. To byl pětka, aha. Aha. Jo, takže tam ta šestka, to byl ten, co mě utekl. Toto je buď šestý nebo sedmý, už se v tom ztrácím, tyjo. Kdo se to počítal, tak mi to schválně napište do komentu. Já jsem to úplně teďka, jak do toho ještě mluvím, tak ztrácím úplně přehled o tom. A tady někde ještě podle mě je jeden spadlej. Nechci se plést, ale... Ne, to asi už ne. Ještě tady obhlídnu, jestli tady není někde nějaká stopa krvavá. A měl jsem takový pocit, ale... Hele, tak to byla taková řežba, že... to je těžko říct, no. Pozor. No, to má štěstí, to nebyl medvěd. To nebyl medvěd. No a jdem na další místo, kde by se mohli vyskytovat ti medvědi, což je tady to... Hele, to jsou ti to, já už jsem se lekl. Ano, a ti tady teda běžijou. Je tady nějaký samec? Není. Dva piťáci. No nic, my jdeme po těch medvědech, jak jsem říkal, další možnost, kde je, tak je tady to osamělý jezero. Pojďme se tam přesunout. Pojďme se tam rychle přecestovat a furt jakoby máme ten čas, já mám pocit, že oni snad to tam mají až do 20:30, ne? To pití, jo, 20:00. Já jsem proto lovil někde jinde, protože tady byl docela vysoký tlak, když se podíváte zpětně na to video, na začátek, tak zjistíte, že tady byl podstatně větší tlak, tím já, že jsem začal střílet ty zvířata tady v těch jiných oblastech, tak jsem samozřejmě změnil místo toho tlaku, loveckýho a teďka je větší pravděpodobnost, že oni by sem teda ti medvídci zamířili, i když jim se samozřejmě do těch oblastí s tím tlakem nechce, ale hele, tady jsou nějací, hele, tady byla sedmička vysoká, no jo, jenomže ta mě utekla, páč, to je tady ta puma, to je škoda, protože tam byl medvěd sedmička vysoká, tak co, střelíme tu pumu?
sakryš, no hele, dáme ji pryč, ať nám tady nezavazí. No, tak to jsem zrovna moc netrefil, takže ty máš štěstí, holka. A z medvědu tady teda nic nebude. Protože ti utekli s ohledem na to, že tady byla ta pumica. Pojďme se podívat na to jezero jakoby z druhé strany. Třeba to bude z této strany trošku lepší. No, hele, no já jsem říkal, že to bude z této strany lepší. Dívej se, a máme je tady jeden, druhej. Sice sušinky. No ale jak se to vyplatilo, tyjo. Tady byl ten sedmičkovej, ten by byl jako, to by byl řádný medvěd. Hele, tady je medvěd, trojka. No, to chce to tady jenom obejít, čeče. To chce to tady jenom obejít. No, tak se podíváme, jestli nenarazíme na nějakou lepší šarži medvěda. I když asi ne. A ono asi darovanému medvědovi na zuby nehleď. Mně tento přijde, že má pěknou barvu teda, jo. Kdybych si mohl vybírat podle barvy, tak tento jednoznačně. Tady už nic dál nevidím. Toto je trojka. Tady byl někde ještě, furt tady tak nějak trošku si myslím na to sedmičkovýho. Ale... kde toho je konec, tyjo. Hele, tady nám jdou vapity, jo? Tak ty nechcem. Tady máme medvěda, tady jsem se teďka koukl na tady tu druhou skálu a kolik dívej se... Kde to je? Tady jsem se koukl. Dívej se, kolik tady těch medvědů je. Jeden trojkovej, jeden dvojkovej, tady je dvojka, trojka a tady je ještě pětka. Hele, neotravuj tady vapiti, to jste machříky, když machříci, když víte, že vás nelovím, že? Tak, počkej. Kde pak jsou ti medvědi? Tady. Vím, že na 350 metrech. No a zase 1, 2, 3, 4, 5. Tady si furt držím toho zlaťáka, nebo pardon, toho zlaťáka, chci říct toho blondiáka. A zkusíme tady k té pětce přijít trošku blíž. Hele, mám ho na 280 metrů, tak to už by mohlo být dobrý, ne? Protože nevím, jestli tady budou ještě nějací. Můžu zkusit zapískat, ale myslím si, že to na ně nezabírá. Tady vidím... vidím vapitýho, jak tady bloudí. A vidím. Na vzdálenost jakoby dobrá, jo. To bych neměl strach. Tento je taky na dobrou vzdálenost. Hele, dáme tady tyto dva. Ježišmarja, co to je? Jo, vapity Nelsonův, ale to je jenom trojka. Ale vypadá pěkně, člověče, vypadá pěkně. Hele, jdem tady do tohoto. 300 metrů přebijeme. To budou pěkní medvědi, to budou pěkní medvědi, hele. Tak, kde pak ho máme? Já jsem ho nedal úplně dobře.
Tak to jsem zvědavej, co tam se... Tento to dostal hnedka. Něco jsem tam trefil, ale myslím si, že to nebylo úplně tak, jak jsem si představoval. Tento má 25. A ten má štěstí, že mě došly náboje. Kamarád, ten má teda štígro. Je tam ještě? Jo, ještě, že se mě začal střílet. Protože mě tam jde ta puma. Pojďme se tady rychle přemístit. Tak, co vidíme odsud? Jo, jo, tak to jsem si myslel. Velký kulový. Tady je jeden medvěd, tady je vapiťák. Hele, vapiťák, dobrý. Střelíme aspoň toho vapiťáka. Přebijeme. A já ho budu střílet něčím jiným, tak proč držím Ivaněca, když ho budu střílet Kenningem. Ještě jednou zaměřím tu vzdálenost. To je naprd ta vzdálenost, jo. Hele, tak ještě napřed zkontroluju medvěda. Takže tady není ten sedmičkovej, co tady býval. Tady je ten blondiák, když to tak řeknu. Tady nic. Tady pár medvědů bude v tom lesíku. A ještě by tam mohl teda potom nakonec zůstat ten vapiťák. 216 metrů. No. Hele, já si dám 150, to mně přijde lepší nástřel. Tak zvedni hlavu. Tak co? A ten tam zhasl v ohni. A když střílím tyjo medvěda, tak tam bude běhat legendární medvěd a já ho netrefím. A tady obyčejného bronzového nebo stříbrného vapiťa. Hele, co tady je? Dvojka triviální, ty jdeš, kamaráde. Když už jsem v té ráži. Tak, tady 25, 0, jo, dívej se. Hele, to je prostě ono, jak už se moc snažíš, tak to nejde. Myslím si, že těch medvědů máme dost. Jdeme je pozbírat. Jeden utekl, až jsem takhle daleko, jo? Tak to je hezký. To je hezký, tyjo, to je hezký. Tady máme prvního a ten teda hodně daleko odběhl. Doufám, že to není ten... No je to, ten pětkovej, ty jsem ho trefil, tyjo, moc vysoko. 17,80, byl by to stříbrňák, takhle je to jenom bronzovák. Nedá se nic dělat. Čověče. Ale ty jsi samice, takže to mě stejně nezajímá. Tady je ten vapitý, co nám tady padl přímo. Hnedka vedle něho medvěd, bezvadný. Tak pojďme pro vapiťáka. Hele, pěkný stříbrný, hele, pěkně trefený, jo. Super. Mají to paroží, ti vapiťáci, čověče, toho vidíš a už si myslíš, že to bude diamant podle toho paroží, no. Tak, co je tady toto za sušinku? Hele, samice trojka, 14,80, stříbrná a toto dostala pěkně, pěkně, dobrá trefa, dobrá trefa. Já to tady furt tak kontroluju, že tam třeba není ještě nějakej, ale jako můžu být klidný, není. Tady každopádně ještě čekám tak jednoho medvěda, ne? Tady v této oblasti. Jako střelenýho. Tak, tady máme další medvědy. Tady toto je ten blondák, co jsem ho dal. Což dobrý, ukáž. Hele, skořicák dokonce, jo, skořicák. Takže to je jeden. Hele, tady mě furt běhá nějaká puma, já na tebe nemám ale vůbec jako teďka náladu, holka.
Toto samice, běžná dvojka, jasný. No a teď se přesuneme do další oblasti, což bude tady toto. Tady jsou opět dvě místa, kam se ti medvědi prostě scházejou. Takže ještě tady se podíváme další lokaci, kde určitě můžete narazit prostě na medvědy. Tak, už se nám teda dělá jako tma docela, ale to nevadí. Tady máme prvního, dvojka, samec, tyjo. A to zrovna není medvěd, kterýho bych chtěl tady potkat. Trojka, No a tak to teda jako... Hele, dneska medvědů hodně, ale... Devítku legendárního toho jsem skonil, z toho jsem udělal nádherného zlaťáka. A jinak jsem vlastně nic nepotkal, čověče, no musím se líp hlídat. Dívat, tady je dvojka samec. Ono ještě tady jak přijdem, tady je ta trojka samice. Hele, tohoto bychom mohli klidně dát, jo. No, ten zasel na místě, tyjo, jo. Tak toho potom já střelím a ten zasne na místě. To snad není možný. Tady je ten jeden, hele, tady je druhý. Dvojka, trojka. No a ještě se tady možná něco vyvrbí. Možná teda jenom jako, jo. Ono už je docela hodně hodin, ale já myslím si, že to na ně... Nemá vliv. Varovné volání. Hele, tady, jo, vidíš? Ještě jednou vykoukni, holka. Myslím si, že to dostala. Jasně, protože ten tlak už je vidět, že je po dvou zvířatech. Jenom tady tak kontroluji, jestli ještě něco. No a co tady? Teda. Tady jsou jenom ty dva. Dvojka, trojka. Se mě nezdá. No je to dost možný. Je to dost možný. Tady máme nádherného vapiťáka. Koukám jako blázen a nic nevidím. Nic nevidím. Pojďme vyzvednout teda tady tyto jednoho druhýho. No a myslím si, že pro dnešní epizodu to minimálně bude stačit. Viděli jsme hodně. Ukázali jsme si nějaký ty místa, kde se ty medvědi dají lovit. Viděli jste, že já jsem je tam měl, takže vy je tam budete mít. Jasán. 100% taky. Jo, tady jsem chtěl klepnout na toho na druhé straně a vzal jsem tady tohoto v klidu. Tady není žádný další. Ten druhý, co tam byl, tak vzal kramle, ne? Tady potom ještě leží ten jeden, co jsem ho střelil na tu samici, na útěku. Tyjo, kde je? Ale ono už se dělá večer, to není zrovna ten čas, kdyby já chtěl lovit. Někde tady musí být ta samice. Ne? Hele, ti jsou už tím jako zmerčili, ale
Ale to jsou trojka, dvojka, takových jsme dneska viděli plno, jo. No, jsem si myslel, že tady byl ještě jeden. Jasný, to seš ty, já vím, kerej. Hele, dělá se nám noc, tady tohoto teda vyloženě nemůžu najít. Já ještě přejdu do jednoho místa. A sice tady. No a myslím si, že pro dnešek toho bylo určitě dost. Jak jsem říkal, škoda toho legendárního medvěda. Každopádně určitě se běžte podívat na to místo, protože myslím si, že byste ho tam mohli mít taky. Ukáž, já si vypnu tu lampu. Ale mě ta lampa, mně to přijde lepší bez té lampy. Tady by ještě taky mohl být nějaký medvěd. No jasně, že je tady. Ale zase dvojka, tyjo. To snad nie je možné. A toto je teda místo, kde oni bývají jenom po jednom. Jo. Tady je, hele, i když... Hele, sedmička. Takže by ještě... Že by ještě sedmička. Tak ještě jednou to zkusím. Mám poslední náboj v komoře. Kde to bylo? Víc vlevo. A myslím si, že je tam. Doufám, že jsem ho trefil, vážení. Počkej, co tady jde? Jednička prchá. Tady ten z druhé strany, ten je hluchý jak patrona. Dobře, takže tohoto ještě... Má štěstí, kámo, že nemám ty náboje. To byl poslední, co jsem otrefil tam toho, že? A teda tady chodím na ty medvědy a nikdy jsem jich tady tolik neviděl. To mě samotného překvapilo. Co to s ním udělalo? Já si myslím, že zasl v ohni, protože bych ho tady jinak viděl utíkat. Co tlak? No jasně, že to je tlak za dvě zvířata. Ještě to takhle zkontroluju, pojďme teda. Hele, tady je ještě další čtverka nízká. No tak to, jak říkám, já tady lovím hodně. Hele, počkáme si, co on vyvede. Já na něho tak... Tady trošku... On na tom horizontu... Jo, teď se tam svalil. A ještě tady na mě nějaký řval. Tady je ten sedmičkovej, dobrý. Hele, ono v té tmě už je taková ta orientace, jak... Já už jsem se řekl, že tady. Trošku horší, takže pojďme ještě vyzvednout tady, hlavně toho sedmičkovýho tím zbytkem, já vás nebudu zatěžovat, jo, to mě tam varuje ta samice. No a pojďme se na to podívat, jak jsem říkal, pokud hrajete Silver, tak tady dinosauří kopec, tady jsou vlastně medvěd 15.30 až 20.30, tady to stejný, viděli jste, kolik jich tam bylo. Další místo je tady ta medvědí kotlina, tady to jezírko, dívejte, jaký jsem tady udělal tlak, takže tady jich je taky plno. Potom jsme byli vlastně tady kolem toho osamělého jezera, tady zase vznikl obrovský tlak, i tady jsou ti medvědi a končíme tady v této části a tam všude byste měli mít mezi tou třetí a osmou hodinou odpolední úplně stejný medvědi, no, ale oni asi budou jiní, ale tam se ti medvědi jako vyskytujou, jo, tam se dají střílet, takže tady nám utíká ta hele, prchá, no jasný, prchej holka, prchej. Ona je nějaká prchlivá. Pojďme se na to podívat, to je ten sedmičkovej. Ukáž. No hele, pěkný zlaťák. Takže berem. Ještě tady něco běží, není to medvěd, tyjo, náhodou. To je... To je ten,
to je ta skořicová samica, už se také svalil. No, a díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, no a budu se těšit příště. Mějte se fajn a lovu zdar. Tak co ty seš? Hele, to je ona, to je ta skořicačka.